Naproti obytným domům je podzemní sídliště. A kdo v něm bydlí? Kolonie snad 50 sislů. Donesli jsme jim ječmen a pšenici. Jsou docela krotcí, někteří se nechali i pohladit. Kamaráde, tohle to není myš, tohle by šlo. Ty pak mají taky bleky. Může mají bleky určitě. Čmelíky. Budeme na Primě? Myslíš? Kujo, no.